První hodonínská adventní neděle začala krásnou sněhovou nadílkou, která umocnila slavnostní rozsvícení vánočního stromečku na Masarykově náměstí. Chodíme! Vedle řemeslných a gastronomických stánků stal jeden velmi zvláštní, který na Železnou neděli provozoval a anoncoval vánoční hru. Organizátorem adventury byly rodinné nadace Karla Komárka ve spolupráci s městem Hodonín. Hned prvního dne nebylo možné si nevšimnout dětí usilovně vyplňujících křížovku. Soutěžící dostali za správně odhalenou tajenku dárečky, což motivovalo desítky dětí a rodičů k výpravám za dobrodružstvím. Své vědomosti bylo možné pokoušet následující 3 týdny a tak jsme se s kamerou přidali i k mateřské školce. Tady takhle vyplníte vlastně ten vnitřek, jak to vypadá, a nezapomeňte na křížovku. A teďka půjdeme kam? Sem se musíme dostat. Nechat vykynout a poté uplést nádhernou vánočku není jenom tak. Vykrajovátka, zkusíme, jestli nám to bude sejít do tajenky, jo? Můžu se podívat? Všecko vyplněno. Nicméně večerní rodinné výpravy za dobrodružstvím přinášely zajímavá setkání nad rámec hry. Někdo potkal čerty, jiní si pořídili fotku s Mikulášem. Jindy bylo možné zahlédnout i biblické postavy. Ježíšku, a náš dům, já tě budu kolébat, ty Ježíšku, a náš dům, já tě budu kolébat. Tvrdé i. Tak. Jo? Mám to. Jsme utekli od vánočního schonu, od vykrojování cukroví a lítání po besídkách a zahráli jsme si docela prima hru. Kluky to bavilo a mě taky. Bylo to docela dobrý. Jen trochu zrušné děti si mohly vyrobit sněhuláka, svést se na historickém kolotoči či zaspívat si koledy, které nás všechny přenesly blíže k tomu nejpodstatnějšímu, štědrému dni, oslavě narození Ježíše Krista. Narodil se Kristus Pán. Celkem jsme rozdali 300 dárečků a soutěže se zúčastnilo okolo 900 lidí. Já bych vám chtěla za nadace Karla Komárka poděkovat za vaši účast ve hře i na veřejném dění města Hodonína a popřát vám hodně štěstí a zdraví v roce 2024.